váš otec chtěl, abych vám řekl co? Pravdu o něm a vaší matce. Nech mě! Bože, proč to dítě nemůže zůstat ani chvíli čisté? Nevěř se do mě! Co vy pro boha o ní chcete vykládat nového? Bezbraná a zranitelná. Měla příliš mnoho snů a věřila mužu. A to je všechno. Svět, který už jsem nikdy nechtěla opustit, který jsem do smrti nepřestala. Ne šanci, není to útulno. Je to hnusná zatuchlá kopka. Určitě mi zlesla oblastí mého bytu. Doufám, že to bude.